Pěkný den, milí diváci. Na kanále LTV Příbor v této chvíli sledujete pořad Příbor žije. A já tady mám jako hosty dva pány, kteří budou spolu hovořit, diskutovat, debatovat a budou nám i vysvětlovat. Mám tady zástupce koalice a zástupce opozice. V koalici zastupuje pan starosta, inženýr, architekt Jan Malík. Dobrý den. Dobrý den. A opozici zastupuje zastupitel, magister Jiří Tuza. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům televizních obrazovek a děkuji za pozvání. Já děkuji za to, že jste pozvání přijali. A hned první moje otázka je: Za týden, vlastně v podstatě za chvíli uplyne 14. měsíc vašeho působení v tomto novém volebním období. Jakých to bylo 14 měsíců, pane starosto? Dynamických. Víme, že začátek byl velmi složitý, než se vytvořila koalice. A taky víme, že naštěstí už přestal být nejdůležitějším tématem COVID, ale zase nám přišly jiné témata, jako jsou válečné konflikty na Ukrajině, válečný konflikt v Izraeli. A stále ta válka je blízko. Takže to jsou ty starosti, co přišly. Podařilo se nám sestavit koalici po čtyřech měsících a. Nebylo to jednoduché, ta vyjednávání byla složitá, proto taky existuje koaliční smlouva, která nás zavazuje k nějakým krokům a myslím si, že je to správné, že se tím vlastně musíme řídit. Uh -huh. A v těch 14 měsících, právě od toho začátku, kdy jste už fakt věděl, že jste starosta, že máte koalici, byla tam něco, co vám udělalo fakt nějakou obrovskou radost. Já myslím, že to se shodneme i s Jirkou, že hlavní je, že jsme dokončili hřiště u školy nad Porčíka Loma, kde se odehrálo už několik velkých akcí, byl tam i nábor do fotbalu, takže to vnímám velmi pozitivně. Začala se realizovat rekonstrukce budovy číslo popisné 118, takzvaný Sklípek vedle rodného domu Sigmunda Freuda, takže to jsou takové největší Investiční akce a ty si myslím, že nám dělají radost. Můžete doplnit anebo zhodnotit i vy ze svého mm -hmm. pohledu? Pokud by měl zhodnotit první rok jednou větou, tak mi napadá rok plný překvapení. Tady začnu tím negativním a pak se posunu k tomu pozitivnímu. Trošku jsem měl pocit, že pokud plánujeme rozvoj města a další, že bychom o tom měli více komunikovat, více společně plánovat ale to se tak úplně nedělo a ty důležité strategické plány šly trošku mimo nás. Zrušily se komise, které často rozhodovaly o zajímavých věcech. Často se jednotlivá usnesení vůbec nedostanou na zastupitelstvo města, ale v úzkém kruhu se schválí na radě. A to mě trošku mrzí, protože mám pocit, pokud jsme spolu víc komunikovali, že bychom to město mohli posunout dál. Ale teď už radši pojďme k tomu pozitivnímu. Jak už mluvil Honza, hřiště je jedno z těch určitě zajímavých a důležitých věcí, které se schválilo. Ale mám tady ještě další. Je to zahájení mateřské školky, respektive zahájení studie mateřské školky. Zde je to pro nás jedna z velkých priorit a oceňuji ten průběh, jak to zatím probíhá. Potom je to nedávno, nedávné zahájení stavby domova se zvláštním režimem. Byla to jedna z našich velkých priorit jako Združení nezávislých kandidátů příboře Náš domov. Tam jsme jenom malý povzdech nad tím, že jsme nebyli přizváni na úvodní klepnutí o, o kámen a zahájení stavby, i přestože tam někteří z nás se tomu velmi, velmi důkladně věnovali. No a poslední mám tady ještě teplo pro příbor, protože pokud jsme mohli srovnat ceny cen za teplo pro některé domácnosti, které jsou napojeny, tak byla jedna z nejlevnějších v České republice a i to vnímám jako úspěch, který už přesouvá z minulého volebního období a snad jen opět malý povzdech, že jsme za odměnu byli odvoláni, odvoláni z dozorčí rady, ale tak to už je minulost. Chcete, pane starosto, reagovat? Děkuji za slovo. Co se týká domova s, se zvláštním režimem, tak e, zde už máme sokrového investora, který nás vyzval k poklepání, tudíž my jsme si nemohli diktovat podmínky a on, on oslovil e, vedení města a paní Najzarovou za odbor sociálních věcí. Tak za to možná trošku omluva, ale zároveň e, je to soukromá akce. Co se týká komisí, zaznělo tu, že měli občas zajímavé nápady a my jsme některé z nich zrušili. Bohužel, a to bych řekl, že by potvrdili i členové rady z minulého volebního období, ty komise nás zahlcovaly a v podstatě nevytvářely někdy výstupy, které jsme mohli svým způsobem nějak zhodnocovat. Takže my jsme přistoupili v koaliční smlouvě k tomu, že jsme zvolili jen ty nejdůležitější a řekli jsme si, že po určité době to zanalizujeme a řekneme si, zda další komise zvolit či ne. Jestli můžu jenom ty komise, které jsou v tuto chvíli, tak je to komise pro městskou památkovou rezervaci. To je v podstatě ze zákona nutná k rozhodování o rozdělování dotací. A potom máme komisi pro občanské záležitosti, ta je tu tradiční a ta funguje dobře. S tou si myslím, že nikdo nemá problém. Tu myslím, že všichni potřebují, i to město potřebuje tuto komisi, která odvádí spoustu práce. Nějaká reakce? Za mě akorát umím si představit i lepší využití těch komisí, že je možné zahlcovat radu, možná tak nazvat. Nicméně, pokud se s komisemi pracuje, vytváří se jasná vize, jasné cíle, tak je to za mě velký přínos pro město a je škoda, že taková komise cestovní ruchu, kultury, sportu, životního prostředí a další byla zrušena a není využít ten potenciál těch lidí, kteří chtějí pro město pracovat a kteří přináší zajímavé myšlenky. Pan starosta říkal, že rada bude analyzovat, mm -hmm. tak se někdy později zeptáme, jestli už analyzovala a jak to teda vypadá. Tak a my už teď tam bylo zhodnocení Volební, počátku volebního období toho těch 14 měsíců působení e, ve městě a my jdeme už konkrétně teď na investiční akce. Některé plánované, některé už jsou v běhu, některé s některými se počítá. A vy už jste hovořil, pane Tuzo, o materské škole. Jak to tedy, možná ani ne, jak vypadá to s materskou školou, ale jaký je váš pohled na vybudování, postavení nové materské školy a kdo chce začít? Tak já začnu já na začátku bych chtěl říct, že aby se mohlo město rozvíjet, tak je potřeba zajistit dostatečnou občanskou vybavenost. A my už i z historických dat víme, že nám dlouhodobě chybí místa v mateřských školkách. A jsou to velká čísla, která můžeme říct kolem 30, 40, 50 dětí. Záleží na tom, jak s čísly pracujeme a jestli počítáme i děti, které jsou v jiné školce, ale rádi by chodili do té naší. A proto z mého pohledu je velká priorita města, aby novou mateřskou školku vybudovala. A zde bych chtěl velmi ocenit aktuální průběh, kde odbor investic a zprávy majetku vedené panem Kunčarem se toho chopil a velmi profesionálně řídí pracovní skupinu, která se tímto zabývá. Aktuálně jsme ve stavu, že už proběhly hovory s 20-člennou skupinou, kde byli zástupci politických stran, zástupci z vedení školky, učitelky z mateřských školek a zástupci města a další, kteří k tomu mají co říct. A společně jsme vytvořili úvodní takovou předstudii, kde jsme si řekli, co potřebujeme. Objeli jsme si různá místa, kde už školky stavili a vypracovali jsme zadání pro zotovitele studie. A tam jste se shodli teda všechny strany? V 95% jsme se shodli. Já bych ještě doplnil, tady zazněla demografie, to znamená, že je přebytek dětí. Samozřejmě to je velmi takový vrtkavý údaj, který se v letech mění. V tuto chvíli ten nadbytek nějaký je a jako musíme si upřímně říct, že jako realizace té školky je na pořadu dne nejdřív za tři, 4 roky. To je jako upřímná odpověď všem občanům i zastupitelům. Jak jste naznačila, v tuto chvíli je v procesu studie, která byla vybrána a předpokládané dokončení té studie je v sedmém měsíci, tedy v červenci tohoto roku. Na základě výsledku toho bude vypsané výběrové řízení na projekční. Činnost, to znamená na projekt pro stavební povolení a pro provádění té stavby, prováděcí mm -hmm. projekt. A tam je předpoklad zhruba dva roky projektování. A tady zatím v této fázi se zhodnete? Tam vás s Tak Tak napůl, já bych ještě možná doplnil. Mm -hmm. Co se týče dětí, je samozřejmě možné, že demografická křivka půjde dolů. Nicméně ještě musíme mít na paměti, že je nová výstavba za školou. Ta nová výstava zřejmě bude pokračovat ještě dále, až na ulici Ukvalckou. Dále je možné, že se vystaví nové byty, a to desítky bytů pod, pod náměstím, a to vše nám může tu křivku posunout úplně někam jinam. A stále i v té komisi plánujeme s tím, že můžeme mít šest oddělení, ale jedno z těch oddělení může být variabilní. Můžeme přijmout děti, které jsou mladší, a vypadá to, že i v rámci České republiky je možné, že se sníží. Sníží věk dětí, které budou chodit do školky. Takže na to všechno pamatujeme při výstavbě nové školky a věřím, že je to krok správným směrem. Mm -hmm. ano. Já bych ano. ještě doplnil ano. Jirku. I další věc, která je důležitá říct, že ta školka se neřeší jenom kvůli demografii a nová výstavba je nutná zcela, ale taky řešíme, že se budou na základní škole nad Porčikaloma tvořit nové odborné učebny a že se budeme snažit přesunout stavející školní družinu do objektu právě mateřské školy Pioníru a tím pádem ta nová školka je také nutná i z tohoto důvodu. A zároveň bych doplnil Jirku, zrovna dneska jsme byli se podívat na mateřské škole Klubíčko v Ostravě. A tam dokonce existují varianty v případě nedoplnění všech těch oddělení, že jedno oddělení může fungovat pro seniory. A paní ředitelka řekla, že jsou s tím velmi dobré zkušenosti, že vlastně ti seniori mohou interagovat s těmi dětmi a že to je ten mezigenerační dialog, který je v současné době jako velkým tématem a v podstatě by to fungovalo na bázi denního stacionáře. Takže to je taky, bych doplnil, že i tato varianta je. Takže, jak říkal Jirka, těch šest oddělení je Určitě dobré. A za mě, za mě teď zatím jsme v procesu, který jakž takž probíhá hladce a pokud bychom takto pokračovali i dále, tak jak už říkal Onza, tak v sedmém měsíci můžeme mít hotovou studii a začít s projektovou přípravou. Tam je počítáno až dva roky, ale pokud vše půjde hladce, můžeme to o nějakou, nějaký měsíc, půl roku zkrátit, ale to jsme úplně v optimistických číslech. Takže za mě tak nejdřív, nejdřív a opravdu nejdřív za tři a půl roku se můžeme bavit o školce, ale je spíš reálnější, že to bude ještě později. Mm -hmm, to je taková optimistická hodně varianta, optimistická, protože ale... ještě v souvislosti s tím nehovoříme o financování, ale my o tom financování budeme hovořit na závěr těch všech akcí, mm -hmm. kdy se vás zeptám, jak tedy to všechno zaplatit. Protože jsme u další akce, o které se hodně hovoří, a to je objekt areálu bývalé školy Dukelské, tak to z vás chce začít. Tam, jak s tou Dukalskou vys... Já musím ještě u diváků upozornit, že ač tady máme zástupce koalice a opozice, tak uh, může v některých těch odpovědích jde jít vložně o názor pana starosty a názor uh, pana Tuzy osobní. Takže ale to si musí potom oni sami rozklíčovat, jak odpovědět. Takže prosím, pane starosty, jak to vidíte s tou Dukalskou? Jít do té obrovské opravy, Nejít do té obrovské opravy a po případě postup. Tak já bych možná trošku zabrousil do historie. S, s touto budovou byly velké plány. Existovala tu studie i na archiv města Příbora. A já jsem byl velký příznivcem, aby vznikla koncepce celé rekonstrukce celého areálu. Byly zde. Jisté náznaky, že bychom vyměnili okna zateplili, byl tu už zpracovaný i projekt, který byl i řešen, co se týká dotací. Ale já jsem z mého pohledu ten postup nebyl úplně správný, protože pokud chceme vytvořit něco trvalého, co bude mít jakousi hodnotu i v čase, tak je třeba řešit ten areál celý. A myslím si, že se ukázalo, že ten postup je správný. První věc byla, kterou jako dlouhodobě jsme řešili, je i co s bývalou budovou jídelny, která je v podstatě zvenčí působící jako normální objekt, ale dlouhodobě je nevyužívaná, jsou tam sklady, to, využívaly to technické služby, teď je to sklad pro soukromé účely a Druhá věc je ten velký areál, co se týká hřiště a také parkování v okolí objektu Dukelské. Musíme si říct, že ulice Dukelská je přeplněná a dlouhodobě my se k tomu také dostaneme. Je to problém s parkováním. Oslovili jsme architektonickou kancelář. Tady možná bude Jirka Tuza v, v rozporu, že jsme oslovili konkrétní, uvidíme, ale uvidíme. Necháme to na něm. <laughs> A koncelář nám teda vytvořila jakousi vizi, udělali rozbor veškerých těch podkladů, které vlastně máme už od vybudování školy, základní školy dukelské. Tak je důležité říct, že jsme se zhodli na náplní té dukelské školy v současné v současné chvíli, a to jsme se zhodli také s opozicí, že by tam měl být první stupeň základní školy, školy čínské, a zůstala by tam teda naše příspěvková organizace Luna, uh -huh. středisko volného času. A já bych Ex jenom teda doplnil, uh -huh. že v rámci těch podkladů se, se zabýval tento ateliér celkově dopravou, Nějakými dosahy v tom městě byly tam řešeny i stromy, to znamená zeleň, a také propojení pěšími trasami. Taky určitě diváci ví, že je v blízkosti školní družina, objekt školní družiny, a i tento objekt se řešil v návaznosti na tento areál. Podle mého velkým Výsledkem té, té analýzy bylo, že vznikly dvě varianty, a to varianta ponechání jídelny a zbourání a výstavba nového objektu. Tyto dvě varianty byly představené na pracovním zasedání zastupitelstva a ku podivu, nebo já jsem moc rád, že jsme se shodli na variantě nové přístavby, nové jídelny neboli výdejny, to by nebyla jídelna. Z kuchyni, ale pouze výdejná, a také by tam byly odborné učebny pro pracovní třídy, kde by si děti zkoušeli vařit. Hmm. Vy jste se vlastně zhodli i na řádném zastupitelstvu na této variantě zbourání té současné jídelny. Jak se díváte, pane Tuzo, vy na tento hmm. postup? A zase oba pánové, jako jít do toho? Já rovnou navážu, vy jste sice říkala, že o financích se budeme bavit až nakonec, ale já ty finance musím zmínit už teď, protože ono, když o tom vyprávíme, vidíme ty studie a další, ono je to moc pěkné. Já bych si strašně přál, aby skutečně jsme tohle mohli vybudovat. Nicméně peníze až na prvním místě a pokud zhodnotíme finanční náročnost projektu Dukelská, projektu Mateřská školka a další, o kterých se budeme bavit, tak jsme na astronomických číslech, které nejsme schopni jako město v nejbližší době získat, a to i z hlediska nějakých možných úvěrů a dalších, ale o tom až později. A proto musí mít trošku realističtější pohled. Za mě sice koncepce existuje, ale je to pojaté velmi z architektonického hlediska. Trochu nám už chybí koncepce provozu. A tady bych se zastavil. Nedávno jsem hovořil s ředitelkou školní jídelny, která patří, patří pod město. Je to školní jídelna, kde se stravují žáci z gymnázia a žáci ze základní školy. A i tato jídelna bude potřebovat velkou finanční injekci. Nebudeme se o penězích, to až posléze. A já jsem přesvědčen, že my nejsme schopni toto všechno vybudovat. A pokud by přes to měla vzniknout výdejna, tak je to další náklad nejenom na výstavbu, ale také na další provoz. Proto v aktuální situaci ano, líbí se mi to, ale myslím, že to není reálné. Já se vás v závěru naší diskuze možná tohoto dílu, možná druhého mm -hmm. uvidíme, zeptám na ty priority, co mm -hmm. byste si vlastně přáli, aby fakt v tomto volebním období se opravdu začalo, po případě i dokončilo. A já ještě ale musím doplnit, ať to nevyzní tak, že jsme proti výstavbě nebo rekonstrukci du dukelské budovy. Pro nás je důležité opravit primárně tu základní budovu, kde je aktuálně luna střízkovolného času a případné prostory pro další využití v současné době se plánuje využití, jak už říkal Honza, základní školy čínské, ale co bude dál, tak zatím nemáme finanční analýzu, abychom mohli rozhodnout. Pane starosto, souhlasili byste nebo souhlasil byste s tím, že by třeba ta Dukalska byla etapizována? U té mateřské školy to asi nejde, ale ta Dukalska, že by... Ten, jestli můžu navázat, tak ten projekt je tak i připravován. Tam není potřeba to dělat naraz, ale chtěl bych ještě teda zareagovat Samozřejmě je to o prioritách, ale určitě budeme muset čáhnout už do těch oken, co se týká ob, ob, obalu toho objektu, ale zároveň i co se týká toho parkování, protože to je opravdu neunosné. A v tuto chvíli se to ukazuje, když tam máme přemístěnou školní družinu, že už tam začínají být problémy. Co se týká toho financování a jak tady Jirka říkal, možné projektování těch vizí. Je obecný názor, že pokud nemáte projekty, tak nemáte ani co realizovat a taky nemáte na co získat dotaci. Proto náš názor, nebo možná primárně můj názor, je mít hodně projektů a moc si vybírat protože nikdy nevíte, jestli nebude vypsána taková nebo taková dotace a ono se to ukazuje. Těch dotací na školní zařízení jsou, jsou ty dotace. Dokonce v, u té školy uh, Dukelské nebo uh, u té bývalé školy Dukelské uh, je možnost využít podkroví, kde Luna by mohla mít uh, svoje odborné učebny a na to jsou i určité dotační tituly do budoucna. Takže uh, já vím, že to možná někdy zní tak jako, jak říkal Jirka, astronomicky, ale zase musíme být připraveni na více místech. Pokud budeme se omezovat už v té přípravě, tak se taky omezujeme v těch dotacích. Já tady mám už něco, co už je připraveno teda úplně, ale ještě než k tomu dojdu, tak pane za co vy říkáte na ty projektové dokumentace mm -hmm. nebo studie, nebo studie a projektové dokumentace, mm. takzvaně do šuplíku, když to tak řekneme. Mm. Je to velké téma, které z našeho pohledu je potřeba velmi přehodnotit. Jde o to, z mého pohledu je důležité, aby město fungovalo, tak musí mít jasnou vizi, musí mít strategický plán a vědět, co chce do budoucna dělat. A potom už se můžeme bavit o realizaci studií, projektech, ale ne podle toho, jestli je nějaká dotace. Ale jestli to skutečně potřebujeme. A pokud budeme mít v tzv. šuplíku projekty, které víme, že někam směřují, tak ano, jsme pro. Ale pokud to jsou projekty jenom proto, že je vypsaný dotační program nebo proto, že přišel někdo významný do města a nabídl městu něco zajímavého, ale je to bez jasné vize, tak potom jsou to pro mě peníze, které mohly být využity někde jinde. A je škoda, že se i toto ve městě děje a budeme se určitě o tom bavit za chvilku. Dobře. Takže vycházet oba se zhodnete vycházet ze strategického plánu a ten Souhlas. město? Má. Tak to jsem rád, že souhlasíš a věřím, Já tady že tady. Na základě toho budeme pracovat. A teď jsem říkala, že tady máme něco, co není ve stádiu studie, ale už je to ve stádiu projektu a to je předprostor vlakového nádraží, kdy víme, že už je tohle naplánováno. Takže jak se na toto díváte, na tento předprostor? Jít do toho nejít. Jste spokojeni s tím, jak to bylo naprojektováno? Tak, který z vás? Já bych to možná zhodnotil a třeba <coughs> Luká na to může potom reagovat. Dobře. Ten předprostor, to byl projekt, který vzešel vlastně z toho, že jsme byli osloveni zprávou železnic, že mají zájem rekonstruovat objekt nádraží v Příboře. A protože jsme věděli, že se bude také v budoucnu rekonstruovat ulice Frenštátská a taky víme, v jakém stavu máme jakýsi předprostor toho, toho nádraží a taky autobusové zastávky, které jsou tedy v našem majetku, tak jsme se rozhodli, že tady tento prostor aspoň připravíme. Protože si myslím, že pokud se bude dělat nádraží, vlakové, tak je dobré, aby i ten předprostor nějakým způsobem se nadechl, vznikl nově a ty autobusové zastávky, to určitě k tomu také je potřeba. Víme, že na, na druhé straně ulice Frenštátské je dům včelařů a bývalá trafika a mezi nimi je takový dost nevzhledný prostor, který asi nebudu ani říkat někdy, jak se využívá. A tady ten by teda podle nové studie měl být prosklený, tím pádem jako transparentní. Tam, a pane starosto, by to... to už je projekt, ne? To není studie. Uh, takhle, ano. Je už to, že se v... můžeme pustit do práce víceméně? Uh, v tuto chvíli Zahajíc čekáme toho... na vydání stavebního povolení. Zároveň už se zpracovává projekt pro provádění. A... Tak jak jsme se bavili před chvíli, i tady ta stavba je možná etapizovat. To znamená, že pokud se bude dělat ulice Frenštátská, lze řešit pouze uh, ty uh, zastávky. V případě, že se připojí teda zpráva železnic s nádražím, tak lze budovat mhm. celý ten prostor. Otázka je opět, kterou jistě nastolí i Jirka, že to bude finančně náročné. Uh, je to tam otázka. Už se, tam už se asi i ví, kolik by to mohlo stát, nebo předpokládá se, kolik to Tak bym, přiznám ten... se, že cenu toho předprostoru zatím mm -hmm. nemáme kalkulovanou, ale píši si, to je určitě dobré se mm. na to podívat. Ještě bych doplnil, že se s železnic jako vedení města jednáme a snažíme se aby pro ně byla priorita tu, tu budovu zrekonstruovat. Ale... Je to v podstatě vstupní brána do našeho města, co se týká na vlakové dopravy. Jak vy se díváte na to, jestli se do toho pustit nebo ne? Z mého pohledu, přestože to bude finančně náročný projekt, tak je potřeba jej podpořit a to z toho důvodu, že je to projekt, který je složený z více částí a každá část se týká jiného investora jak už bylo řečeno, jsou to Moravskoslidský kraj, který řeší silnice, jsou to české dráhy a je to město a je to soukromý investor, který zřejmě bude pracovat kousek dál na bývalé flusové továrně, kde bude budovat byty a i k tomu je potřeba udělat obslužná komunikace. A to všechno dohromady je potřeba nějakým způsobem koordinovat. Takže za mě je nutné využít tu možnost, kdy některé věci se budou dělat jenom jednou a nebude muset se některé sítě znova kopat, nebude se muset řešit cesta na dvakrát. Takže za mě určitě a dívám se na to jako projekt, který má smysl. Zároveň bych doplnil, bavili jsme se o zastávce mezi domem čelářů a mezi bývalou trafikou. On zase toho trošku bál, já to pojmenuju. Je to prostor, kde, kde se stýkají různé příborské živly, ať už jsou to bezdomovci nebo další, další osoby neválné povahy a řeknu na rovinu, vykonávají tam různé potřeby, ten předprostor je ve velmi špinavém a špatném stavu a je potřeba se i touto otázkou zabývat ve městě a to nejenom z pohledu tohoto prostoru, ale celkově i dalších, jako je městský park a, a jiné. A my jsme se dostali do úzkých, co se týče času, ale zatím je to velmi zajímavé. Myslím, že se shodneme i s našimi diváky. A my tedy končíme první část Příbor žije, první část, která se týká investičních akcí a rozvoje města Příbora. A vy za týden uvidíte část druhou, do té doby naviděnou. A vám děkuji, nashledanou. Děkuji, nashledanou.